Vyzkoušení, páni, zkušení. Já rád bych k vám teď podotknul. Nikdo z vás nemá tušení, že v válce stojí malý úl. Z něj každé ráno vylétá ta včelka Mája, naše kamarádka včelka Mája. Máme jí co závidět, výšku, z které vidí svět. Včelka Mája, máhne křídly včelka Mája, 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 Mája zas míří mezi nás. Máš nějak na spěch, kam běžíš? Vlastně nikam, jen tak trénuju jako každé ráno, chlapče. Rozhodl jsem se schodit běháním nějaké to deko. Víš, na čem jsme se s Vlíkem a Hopem dohodli? Když je tak pěkné počasí, uspořádáme piknik. Nechtěl bys jít s námi? Na piknik? Čirou náhodou jsem na konci louky objevil krásnou květinovou zahradu. Vznášel se nad ní oblak vůně, místečko pro piknik jako stvořené. Dlouho se nerozmýšlej a pojď s námi. Myslím, Májo, že nemáme právo ho přemlouvat, když se rozhodl, že bude trénovat. Vždyť chce konečně schodit nějaké to deko. Pak si zase dáme nové koláčky a sloustne. Jo. Ne, jen ho nech hezky běhat. Svoje koláčky si sníme sami. Ale na piknik byste šli všichni pěšky, ne? No samozřejmě, že všichni půjdeme pěšky, každý přece ponese svůj koš. No vidíte, to by mi velice prospělo, také bych nesl koš. Ne. A kdybych opravdu kousek toho koláče snědl, udělám několik přemetů a hned zase trochu schodím. Ale stejně bys neměl tolik jíst. No dobrá, možná, že přemluvím svou sestřenici, aby nám upekla trochu špenátových placiček. Ano. Já jsem se tak těšil na porci medu a koláčku a teď se o ně budu dělit s tím nenasytou. Už ani o centimetr dál, jestli hned nenajdu něco k jídlu, jsem docela vyřízený. Dneska v noci byla vydatná rosa, to znamená, že přes den bude pěkně. Pro mě, za mě klidně může i pršet, při jídle nezmoknem. Nemohl bys myslet taky na něco jiného, než na to jídlo? A proč pak? Vždyť jídlo je příjemná věc, jsem jen zvědav, kdy už konečně dorazíme k té květinové zahradě, o které nám Hop vyprávěl. Však tam dojdeš. Med a koláčky, které tam na tebe čekají, si musíš trochu zasloužit. Poslouchej, Hope, upekla nám tvoje sestřenice špenátové placičky? Ovšem, Májo, a navíc ještě puding z čerstvých borůvek. Nemohli bychom jich teď pár ochutnat? Špenátové placky? Proč ne? Halo, přátelé, dobrý den. Jsem světoběžník Borek, a kdo pak jste vy? Co říkal oběžník? Jako muž znalý světa jsem proto, aby se každý při setkání hned představil. Ano. Já jsem včelka Mája, jak jste jistě hned poznal. Mája, to je roztomilé jméno. Těší mě, že vás poznávám, vzácná včelí královno. Ano.
A vy, kdo pak jste vy, pane kmotře? Pravděpodobně vousatý Jeremiáš, že se tak dívám na ty vaše kníry. Na tak cestovalého muže máte velice neobvyklé chování. To bylo jen žertem velectěný, jenom takový žertík, ale to přirovnání sedělo, že? Dobrý den, pidlonosko. Pidlonosko, já vám dám pidlonosku. Mohl byste dostat do nosu, jestli máte zájem, vy jeden hulváte. Ale, kdo by se zlobil? Vy asi nevíte, jak to v tom velkém širém světě chodí. Přirozeně já jako cestovatel jsem všude doma. Na 7 oceánech a na 4 kontinentech. Tak co hledáte na naší louce vlčích máků? Náhodou jsem zaslechl, že hledáte květinovou zahradu. A protože tu samozřejmě znám každou píč země, velmi rád bych vás tam zavedl. Vřelé díky, pane světoběžníku, není to nutné. Tvá prostota je roztomilá. Takže ať už je to nutné, nebo ne, jsem zcela k vašim službám. No tak pojďte, zavedu vás tam. No ano, ale... Vděčnost mi nemusíte dávat najevo, ale jestli budete na tom trvat, kousek koláče si přece jen vezmu, abych vás neurazil. No tak přátelé, proč ještě váháte? Pospěšte si, jinak přijdeme pozdě k obědu. Já poletím napřed. Tomu se říká drzost, on se prostě mezi nás vetřel. A představte si, že v Africe žije zvíře, které se jmenuje hyena. Už se o něm Majo někdy slyšela? Ještě ne? A ty? Já už jsem o něm samozřejmě slyšel a taky jsem slyšel, že jsou to vlastně uklízeči savany. Je to tak, že ano? A vlast přesně, aby byl upřímný, hned na první pohled jsem viděl, že si budeme skvěle rozumět, ty starý dvousáči. Já jsem toho ve světě taky už dost viděl, vysuté zvony ve Florencii. To jste ale pěkně šlápl vedle, můj milý. Myslíte asi vysuté zahrady Semiramidiny, jenže ty se nenacházejí ve Florencii, ale někde úplně jinde. Ne, mě nemůžete nic namluvit. Považte, v Paříži jsem se přátelil s jednou motýlí slečnou. Každý večer jsme spolu poletovali nad Seinou. Musím uznat, že jste toho opravdu hodně viděl a prožil. U takového tažného ptáka, jako jsem já, je to normální. Ani si ten nádherný život nedovedu představit. Přemýšlím, jestli jste z toho horka nedostali úžek. Tahle nafoukanost je nesnesitelná. Tamhle už letí. Promiňte, že jsme se opozdili, ale pan Borek nám vypravil tolik zajímavých věcí. Ano. Ale za měsíc bylo po lásce. Z Paříže, že jsem odletěl do Madridu a tam jsem si namluvil jinou dámu. Já nevím proč, ale tahle včela mi připadá nějak podivná. Rozhodně jsem tady v širokém dalekém okolí ještě nic podobného neviděl. Až jednou budeme sami, musím vám to všechno podrobně vyprávět. Mě teď ze všeho nejvíc zajímá jen to, jestli tam už brzo budeme. Zajímá vás moje vyprávění, Majo? Ano, velmi. Je hloupé, že mi po tak dlouhém povídání vždycky vyschne v krku. Chvilku si odpočineme a počkáme tu na ostatní. Halo, uděláme si přestávku? Proč mluví za všechny? Kdo chce odpočívat? My chceme letět na piknik. No právě. Majo, neměla byste pro mě doušek medu? Mám hroznou žízeň. Tady máte. Díky. Ten je dobrý. Neměla byste tam ještě trochu? Dělal na nás ramena a teď pije náš med. Je drzý. Já nevím, jak mu Maja mohla takhle naletět. Tenhle mudrlantý vypráví samé hlouposti a ona si myslí, že je to Bůh ví jaký zázrak. Když sleduji jeho projev, připadá mi opravdu trochu pošetilý. Není to světoběžník, ale světový trouba. O čem si to povídáte, Vilíku? Nic mi do toho není, Maju, ale proč si toho chlapíka přivedla? Cože? Já jsem ho přece nezvolal, šel s námi sám. Ale ty jsi mu sedla na lep a tomu dodalo odvahy, zavinila si to ty. A co mám dělat? Přece ho nepošlu zase zpátky. Hej, Majo, nebo mám? Majo, co si to tam žuškáte? To přece není moc zdvořilé. Kromě toho bychom už měli letět. Jen pojďte, až budeme v květinové zahradě, povím vám další moc pěkné historky z velkého světa. Co pak je, pan Borku? Neuděláme si ještě přestávku? Ale teď vůbec nejsme unavení. Borek už nemůže. Všichni máme toho tvého Borka už plné zuby. Nebuď tak ošklivý, Dilíku, co pak si nemůžeme tam v chládku chvilku odpočinout? V chládku nebo na slunci, to je jedno, já si ale odpočinout musím. Nedá se nic dělat. Co je s vámi, Borku? Musíte se přece trochu vzpamatovat. Doušek toho lahodného medu by na mě působil přímo zázračně.
Pohárek medu postaví na nohy každého. Jsem moc ráda, že už je vám lépe. A já samozřejmě taky. Levá, dva, tři, čtyři, levá, halo, dva, dobrý tři, den, veliteli. Dobrý den, dobrý den. Rychle, slezte ze mě, nebo mě ušlapete. Slezte, slezte. Slezte ze mě, slezte ze mě. Ale děti už jsou všichni pryč. Připomínají mi obrovské mravence, které jsem viděl v Americe, ale tuhle historku bych vám radši vyprávil někdy před spaním. Ne, díky, naše uši už si potřebují pořádně odpočinout. Vy máte ale způsoby. Vaše tlachání nás strašně unavuje a já se divím, že vám to ještě nedošlo. Hope, přestaň. Pro mě má jo, ale takovému tvrdolínovi, jako je on, se to musí říct po lopatě. Nehádejte se, raději půjdeme dál, Malý kousek a už budeme v té nádherné květinové zahradě. I když jsem jen obyčejný chrobák, nádhera přírody mě vždycky okouzlí. Překrásné. Kde vlastně ten malý podvodník vězí? To myslíš Borka? Doufám, že se konečně po cestě zhroutil. Ale to bychom se, přátelé, o něj měli postarat, ne? Jsme rádi, že jsme se ho zbavili, Májo. Takový světaznalý chlapík si už nějak poradí, jestli sem dorazí sám. Připouštím, že trochu přehání, možná nás i podvádí, ale to neznamená, že ho v tom máme nechat. Počkejte, než se vrátím, půjdu ho hledat. Májo, radši ho odveď zpátky. To by bylo nejlepší. Nevím, co si teď počnu, asi jsem zabloudila. Oni mě v tom klidně nechali. Už nemůžu letět, musím dojít pěšky. Pomoc, pomoc, chytil jsem se do pavučiny. Haló, vy tam, vysvoboďte mě. Jestli mě odtud vyprostíte, dostanete za to ten nejlahodnější med. Dostaneme za to med? Ano, kolik ho budete chtít. Dobře, vysvoboďte ho, chlapci. Už jsem na svobodě, zachránili jste mě? Správně, a teď nám dej ten slíbený med. Ovšem, ten med. A nechtěli byste čokoládu, placičky, koláč a jiné dobroty? Ano, chtěli, ano, jsem s tím. Dostanete všechno, ale můžu vás o něco poprosit? Samozřejmě, jen popros, tak ven s tím. Dál už nemůžu, zatva se držím na nohou. Páni mravenci, doneste mě prosím na místo, kde ty věci jsou. Tam na konci louky na mě čeká Mája a ostatní přátelé s vrchovatě naloženým piknikovým košem. A to tě máme otáhnout až tam? Jinak z těch dobrot nebude dobrá, nic. Dobrá, odnesem tě. Čeká tam na vás koš naplněný těmi nejlepšími lahůdkami, jaké si jen umíte představit. Rozumím, do práce, chlapci, udělejte pro něj nosítka. Ano, udělejme mu nosítka. Docela pěkně se mi napálil. Na nosítkách si ustelu a hned se líp pokřeju, pohodlí si udělám a ponesu se jak vzácný pán. Doufám, že se mu nic nestalo. Borku, Borku! Jen hezky svižně, no tak, levá, dva, tři, čtyři, jen v bytě vpřed, chlapci, v plným hrnku medu. Tak tady jsi. Haló, Borku! Haló, Májo, vidíš, vede se mi dobře. Byl úplně vyčerpaný, sám už dál jít nemohl, proto jsme se rozhodli, že se o něj postaráme. Ano, právě toho jsem se obávala. No tak pochodem vchod, jde se dál. A levá dva, tři, čtyři, levá dva, tři, pochodem vchod! To měl tedy Borek velké štěstí. Hop! No už vidíš, Májo. Počkej, počkej, už to bude. Ne, ještě ne. Široko, daleko pod ní není ani stopy. Hop, hope, myslím, hop, že už jí tamhle vidím. Doufám, že je ne, sama. Bohužel ne, je tam i Borek. Mravenci ho nesou na nosítkách. Cože? Je na chvívě pospíchají k hrncu blahodného medu, k porci sladké čokolády. Kde pak, chlapci, sám tam jedu, čekají mě laskominy, které nezná nikdo jiný. Haló, přátelé, tak už jsme konečně dorazili.
Ale nestrácejme čas a pospěšme si na náš piknik. Jak vidím, dávle stojí prý koš. Kopředu, kopředu. Tohle je ale strašná drzost. Jestli nakonec nepozval i ty mravence. To bych moc rád věděl, kudy máme jít dál. Půjdeme rovnou za nosem. K cíli obyčejně vede nejkratší cesta. Levá dva, tři, čtyři, levá dva, tři, čtyři, levá dva. Pomoc, ztratil jsem, nedělej paniku a šlapej vodu. Ano, já šlapu. Chytí se stonku, vytáhnu tě, spadl se do díry. Pepo, kamaráde, si moc hodí. Tak musíš udělat několik ten. Nemůže, ale ten stonek nedosáhnu. Ne, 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 já to neumím. Nedokážu to. Snaž se chytit za stonek ocáskem. Pomoc, pomoc, pomoc. Borku, ještě si pořád myslíš, že jdeme správně? Spolehněte se, já to tady znám jako své staré boty. Zrovna jsem si vzpomněl na jednu příhodu, kterou vám musím vyprávět. Jednou jsem taky zabloudil, bylo to na Amazonce, ale nakonec jsem našel cestu, která, jak se ukázalo, byla správná. Ten nás zase dostal do brindy. Tohle je... No jasně. Jsme zase tady, kde se křižují čtyři cesty. Vodil si nás kolem dokola. Jak se to mohlo stát? Omyl není jen výsadou lidí, také moucha se může splést. Ale vždyť se přece nestalo žádné neštěstí, nebo ano? Původně jsem vyrazil na piknik, ale na pochod, který trvá řadu hodin. Já už pomalu ani nohy necítím. Smím se zeptat, kam vlastně máte namířeno? Do květinové zahrady, je někde za kopcem. A proč jste to neřekli hned? Tu cestu dobře znám. Vážně? A proč to říkáš teprve teď? Nikdo se mě na to neptal, ostatně už to není tak daleko, jen pojďte dál. Hurá! Hurá, konečně jsme tu! To se nám opravdu vyplatilo. Tolik krásných květin pohromadě jsem ještě neviděla. A jak ty květiny voní? V těch musí být medu. Zatržte, počkejte! Buďte opatrní, některé ty květiny jsou jedovaté. Až bude víc času, můžeš mi ledacos vyprávět. Zatím si nás pořád jen obelhával. Pojď, Májo, neposlouchej ho. To je divné, vždycky, když mluvím pravdu, nikdo mi nevěří. To je ale tlachal. Tak vidíš, Májo, ten větroplach by nám chtěl namluvit, že tyhle květiny jsou jedovaté. To je šíleně dobré. Měla bys také ochutnat, Májo. Ale ne, raději toho nech. Neboj se, chutná to báječně, je to ohromně sladké. Říkám ti, že o hodně přijdeš, když neochutnáš. Jen pojď. To snad není pravda. No. Ten nenasyta. Na to jsme u něho zvyklí. Hope, Alexandře, Pepo, rychle. Myslím, že Vlík opravdu snědl jedovatý med. Dobře mu tak, nechtěl mě poslechnout. A je to snad důvod, abychom odletěli a nechali ho v tom, ale vám by to bylo podobné. Tak povídej, Majo, co pak je s Vilíkem? Má křeče a strašlivě naříká. To bolí. Pomozte mi přece. Dělejte něco. Myslím, že ten med byl přece jedovatý. Co se má v takovém případě dělat? Myslím si, že bychom mu měli dát napít hodně vody, aby si pořádně vypláchl žaludek. To je dobrý nápad. Rychle přineste vodu. Tuhle rostlinu jsem dlouho hledal, působí jako protijed. Ochutnáme. Hořká. Hmm.
Dost, dost, dost! Už nemohu, už do sebe víc nedostanu. Musíš pít dál, abys vypláchl jen ze žaludku, co pak nerozumíš? Teď mi to nepomáhá, mám pořád větší bolesti. Ta voda musí ven. Máš, Filíku, tuhle šťávu rychle vypij, rozpouští všechny jedy. Aha, ty si myslíš, že ti to uvěřím, když si nás takhle obelhal? Vypij tu šťávu, pomůže ti. Ne, to radši umřu. Stejně už to nebude dlouho trvat. Od toho podvodníka bych si taky nevzal ani doušek. Pepa má pravdu. Jsi prolhanec a šarlatán. To jsme to dopracovali, když jsme ti uvěřili. No, chápu, že už mi nemůžete věřit, ale tentokrát mám pravdu, přesvědčíte se. Borku, počkejte, Borku. Nevylévejte to, prosím vás, já vám věřím. Dejte mi tu šťávu, řeknu mu, že jsem ji našla já, pak ji Vilík určitě vypije. No co je, tak mi ji dejte. To jsem rád, že mi přece někdo věří. Tady je, ale musí to hned vypít, jinak bude pozdě. A toho svého chvástání příště radši nechte, Borku. Ano, ano, ale teď už prosím vás, běžte. Držte mi palec. Ne, nemá to odpornou chuť. Vím, že je to hořké, ale pomůže ti to. No a tu šťávu si našla doopravdy ty? Jistě. Děkuju, Borku. Samozřejmě vím, že to bylo od tebe. Tak Maja ti to přece jen řekla. Jsem moc rád, že jsem ti mohl pomoct. A slibuju, že s tím chvástáním i hned přestanu. Ve skutečnosti jsem se z naší louky nikdy ani nehnul. Cože? No tohle. No, zvyk jsem si obelhávat lidi a vytahovat se, že už mi to ani nepřišlo. Dobře, že to uznáváš. A jestli se chceš polepšit, tak ti to odpustíme. Víte, já jsem měl proto důvod. Všichni mě vždycky přehlíželi, byl jsem hrozně mrňavý a tak jsem si myslel, že se musím pořádně blízknout. Vymýšlel jsem si různé historky, třeba tu o Amazonce, o Africe a mnoho jiných. Zkrátka chtěl jsem být zajímavý. To všechno teď už nepotřebuješ, právě si zachránil Vilíkovi život a to je mnohem víc. Maja má pravdu. Navrhuju, abychom nyní všichni připili na zdraví našeho nového přítele a zachránce. Až na zdraví, je náš nový moc vám děkuju. Ale děláte stejnou chybu jako já, přeháníte to. Tak na zdraví. Ne, ty ještě nesmíš, dej to sem. Dneska mám prostě smůlu. Tak ještě jednou na Borkovo zdraví. Přeju ti, chlapče, hodně štěstí. Tisíce ne, díky, pane Hope. Ha,